Vítejte u dnešního dílu série Svět pánského oblékání. Dnes bude řeč o základech kombinování barev. Rovnou tedy k věci. Ve Style Matcheru vyznáváme při kombinování barev jednoduchost. V oblékání platí pravidlo méně je více. Elegantního vzhledu dosáhnete ideálně pomocí 3 barev. Více barev znamená horší kombinovatelnost a větší pravděpodobnost jejich nesouladu. Když se to náhodou přemrští, může to dopadnout špatně. Dále se hodí myslet na to, jaké barvy jsou kombinovány. Při pohledu na barevnou paletu můžeme rozeznávat základní barvy – modrou, žlutou a červenou. Mezi těmito základními barvami pak můžeme rozeznávat další odstíny. Kombinovat se pak doporučuje buďto takzvané barvy analogické, tedy takové nacházející se na spektru poblíž sebe, nebo další možností je kombinace barev komplementárních, stojících na barevné paletě naproti sobě. A poslední skupinou jsou barvy monochromatické, tedy takové, jejichž základ tvoří jedna barva a pouze se mění její jas. Monochromatické barvy k sobě sice ladí, avšak jejich kombinace v oblékání může být oříšek. Například tento outfit v barvách hnědé působí příliš planě, sice harmonicky, ale nezajímavě. Ačkoliv je totiž jednoduchost elegantní, ani ta se nemá přehánět. Například v posledních letech oblíbená kombinace černé s černou a v doprovodu černé může mít v některých případech svoje kouzlo, avšak dle našeho názoru existuje mnoho elegantnějších variant. Důvodem je kontrast. Vzájemně kontrastní barvy definují jednotlivé části lidského těla a zabraňují dojmu velké jednobarevné koule. Zde je další příklad, kdy jsou sice pánové oblečeni ve stejných barvách, avšak každý outfit má zcela odlišné vyznění. Dle našeho názoru působí muž vpravo uspořádaně a celkově více atraktivně. Pozor, záleží tedy nejen na kombinaci barev, ale také na jejich pořadí. Kontrast netvoří pouze světlé a tmavé barvy. Je možné dát dohromady skvělý outfit třeba pouze ze světlých barev, jako je tomu zde. Hlavní myšlenkou tak zůstává nalézt ideál mezi přemrštěným množství barev a nezábavnými odstíny barvy jediné. Opět tedy doporučujeme držet se nejlépe 3 barev. Pokud jste v kombinování barev na pochybách, doporučujeme začít s bílou. Bílá je skvělou neutrální barvou, kterou lze zkombinovat téměř se vším. Zde je několik ukázek. Tyto příklady skvěle ilustrují další důležité pravidlo. Zvolené barvy by měly ladit nikoliv pouze mezi sebou, ale také s vaším tělem. Potažmo by měl dotvářet celou vaši image. Na těchto příkladech lze vidět skvělá kombinace oblečení, vlasů i barvy kůže. Vlasy tvoří nápadnou část hlavy. Zanedbávání jejich vlivu na výsledný vzhled tak může být zásadní chybou. Doporučujeme jim proto přizpůsobit také volbu barev. Ostatně také různé barvy pleti mohou vést při barevně obdobném outfitu k jinému výsledku. Je proto třeba i to brát v potaz. Na závěr je však třeba říct, že variant v oblékání je nepřeberné množství a důležité je zejména to, abyste byli s vámi vybraným outfitem spokojeni hlavně vy. Kreativitě se tak meze nekladou a vyřčené poučky mají vašemu oblékání spíše sloužit než panovat. My vám pro dnešek děkujeme za vaši pozornost a přejeme, ať vám to sluší.